Děkuji mnohokrát. Já vám teď budu vyprávět něco úplně jiného, na rozdíl od dvou předchozích prezentací. Nicméně, co to má společného, je to otázka podpory a podpory pedagogů. To jsou společné styčné body, jak podporovat pedagogy a vedoucí pracovníky ve vzdělávání. Moje prezentace, název prezentace je podporování vedoucích pracovníků ve vzdělávání při implementaci strategie bez domácích úkolů. Nevím, zda víte, jak tato strategie funguje, o čem je v Norsku. Máme asi 150 škol, které se... Aha, mám se to dát víš dobře. V Norsku máme asi 150 škol, které se účastní strategie bez domácích úkolů. Je samozřejmě to praktikováno různými způsoby, přístup je k tomu různý. Takže já jsem se snažila zjistit, co je společného, co vlastně všechny tyto školy spojuje. Ty principy, zásady jsem tady vypsala do seznamu. Jednak studentům se nepřiděluje žádné domácí úkoly. Škola je primárně zodpovědná za to, aby studenti, žáci dosáhli prostředních znalostí, dovedností. Nejsou to rodiče. Rodiče mají podporovat děti v jejich schopnostech se vzdělávat, ale nikoli dělat školní práci. Studenti i rodiče mohou poskytovat pedagogům vlastně informace o dalších strategiích vzdělávání, které děti považují třeba za užitečné v rámci volného času. Škola umožňuje samozřejmě opakování pro cvičení daných znalostí, dovedností. My jsme zjistili, že to je něco, že učitelé a školy jednoznačně berou za samozřejmé, že studenti si vše procvičují ještě doma. Školní zařízení poskytují příležitosti různým, nabízejí možnost různého hodnocení. Děti mají možnost si připravit spoustu věcí i na území školy, na půdě školy. Škola zajišťuje, že rodiče jsou informováni o tom, co se učí, jak škola, jaké způsoby vzdělávání uplatňuje a jak postupuje dítě v nabývání akademických a sociálních dovedností učitele. A hodnoty školy hrají důležitou roli pro studenta i rodinu právě v rámci jejich vlastního prostředí. Je tady celá řada důvodů, proč praktikují tento přístup a pár důvodů tady zmíním. Důvod je ten, že chtějí zajistit, aby všichni žáci získali dostatečnou profesní podporu ve vzdělávání. Myslím si, že to je nesmírně důležité. Dalším důvodem je, že to dělají proto, aby zajistili, aby se zmírnily sociální nerovnosti. Také, aby zabránili kognitivnímu přetížení žáků. To se může stávat právě, když žáci ještě pracují doma po škole. Dalším důvodem je, že chtějí zajistit, aby žáci mohli rozhodovat sami, co budou dělat ve svém volném čase a aby také trávili čas odpočinkem, hrou, navazováním kontaktů s kamarády a s rodinou a také se učili o dalších
podstatných oblastech života. Co se týče výzkumu našeho, tak jsme se ptali otázku, jakou podporu vedoucí pracovníci pedagogičtí potřebují. A pokud ano, kdy zahájit tuto politiku bez domácích úkolů. Tak, kde se to realizovalo? Chtěla bych trošku nastínit situaci. Bylo to v jedné obci norské, která se jmenuje Moss, 50 tisíc obyvatel. Týkalo se to 16 veřejných škol, jak základních, tak středních škol, a jednalo se o politické rozhodnutí ve spolupráci mezi vedením školy a vlastně tou obcí. Šlo o to, že všichni museli zavést tuto politiku bez domácích úkolů od srpna 2022. K rozhodnutí došlo v březnu 2022 a odbory zastupující učitele si stěžovali, že nebyli dostatečně zapojeni, takže tam byla taková velká debata, zejména na jaře. Metodu, kterou jsem použila v tomto výzkumu a kterou budu používat i v budoucnosti, je vlastně metoda, která zahrnuje účast, implementaci i výzkum. To znamená, že děláme výzkum dohromady, já pracuji pro univerzitu, ale spolupracuji s řediteli škol, vlastně poskytuji pomoc a také zároveň spolupracuji s právci v rámci obce, snažíme se přijít s nejlepším řešením. Je to teda spolupráce mezi různými zainteresovanými stranami. Já jsem zkušená výzkumní pracovnice v oblasti politik bez domácích úkolů i politiky s domácími úkoly. Zabývám se tím už od roku 2012 a je to velmi užitečné, tato zkušenost v dané situaci. Dělám to proto, že existuje vládní iniciativa, která se jmenuje Decentralizovaný rozvoj kompetencí, což znamená partnerství mezi školami, obcemi a vysokými školami. That's why and how I'm working with them. A já pracuji tedy s nimi a tímto způsobem je to i financováno. Já jsem dělala celou řadu různých kvalitativních průzkumů a různým způsobem jsem zajišťovala, shromažďovala data. Kvalitativní průzkum byl velmi důležitý. Musela jsem vypracovat otázky a také jsem navštívila celou řadu různých škol a měla jsem setkání s řediteli. Probíhala celá řada různých diskuzí s řediteli škol i s jejich zástupci a také mohli mi následně zaslat e-maile a mohli jsme pokračovat e-mailovou komunikací. Ráda bych zdůraznila, že mezi těmi 16 školami byly velké rozdíly. Tři školy již měly politiku bez domácích úkolů, pro ně to nebyl velký rozdíl. Šest škol zadávali velmi málo domácích úkolů svým žákům a používali také alternativní domácí úkoly. Pro ně to také nebyla obrovská změna, ale něco změnit museli. A sedm škol muselo radikálně změnit svoji praxi a na některých školách učitelé i ředitelé měli problém přijmout tuto politiku a pokračovat v její implementaci. Čili těchto sedm škol potřebovalo skutečně velkou podporu a pomoc. Další zjištění, které jsme získali, že jsme se ptali, co je pro vás nejzajímavější
na této změně. To je to, o čem mluvila Rachel, že člověk to musí přijmout za své, tu změnu. Tři příklady. Někdo říkal, že učitelé přicházeli ke kolegům, aby sdíleli nápady a zkušenosti, takže sami kontaktovali své kolegy. Další respondent říkal, že to vlastně byl důvod pro nás, abychom individuálně i ve skupinách hovořili o výukových metodách, výukové praxi podrobněji a hlouběji. A další řekl, že to je skvělé, že bylo možné také se vzdělávat více do hloubky a v průběhu těchto diskuzí byl život studentů a motivace zásadní. To už jsme tady vlastně od kolegu slyšeli, že to je nesmírně důležité, ta motivace a vlastně důvod, proč děti chodí do školy. Dále jsme se ptali, jakou podporu potřebují, odpovědi byly různé. A něco bylo i společné. Říkali, že potřebují podporu k vytváření dobrého systému, dobré struktury a metodiky pro to, jak učit studenty číst. Některé školy rovněž potřebují podporu, aby byli schopni dále vykládat a přesvědčovat o tom, jak se staly školou s politikou bezdomácích úkolů. Dále bylo třeba vyjasnit neporozumění ohledně politiky bezdomácích úkolů, říkali další respondenti. Zejména v těch školách, kde potřebovali toho hodně změnit. Někteří ředitelé rovněž chtěli podporu v tom, aby přišli na dobré otázky, jak změnit pedagogickou praxi a jak rozvíjet pedagogickou praxi a také chtěli strategie, jak přijít se správným přístupem k výuce, aby tato politika byla účinná. Budeme nadále pokračovat s coachingem, zejména coaching, které se bude týkat té konkrétní školy, aby se školy mohly posunout dále. Také budeme organizovat diskuze kolem kulatého stolu, aby ředitelé škol si mohli vyměňovat zkušenosti, protože máme systému i školy, které jsou velmi, mají velmi dobré zkušenosti již s touto politikou. Ale i ty se musí nadále rozvíjet, ale zároveň tu máme školy, které moc těch zkušeností nemají, takže je budou potřebovat pomoc. Ale zároveň tyto školy do určité míry jsou i kreativnější než ty, které mají tuto politiku již dlouho zavedenou. Také potřebujeme poskytnout digitální vzdělávací prostředky a zdroje, které mohou ředitelé využít a dát je k dispozici učitelům. Čili musíme podpořit zejména ředitele, aby měli k dispozici digitální materiály nebo materiály v digitální podobě s otázkami a tak dále, které by učitelé mohli využít. Také je potřeba mít velmi zkušené poradenství, kam mohou výzkumníci, kde mohou předložit své nápady. Tak já
si myslím, že pro mě je nesmírně důležité, že mohu navštěvovat další školy, asi 15 škol, které jsem různě navštěvovala a vím, jaké jsou jejich zkušenosti, takže mohu i šířit dál ty příklady osvědčené praxe. A další důležitá věc je, to byla asi poslední věc, kterou bych ráda řekla, že je důležité zjistit, co škola už dělá a co dělá dobře a co dobře funguje právě v rámci této politiky. Já jsem použila metodu, která se jmenovala vlastně takový dotazování, s které vlastně mělo přístup oceňování těch respondentů, čili pozitivní dotazování. A chceme, abychom na základě toho šířili příklady osvědčené praxe, šířili příklady pozitivní a ocenili právě ty školy, které to již dělají. Čili to asi tak všechno ohledně podpory. Je to projekt, který stále probíhá, takže pokud budete mít nějaké nápady k tomu, tak budu vděčná za ně a důležité je spolupracovat s učiteli i s řediteli a společně tuto politiku tvořit. Děkuji za pozornost. Máte nějaké dotazy? Moc děkuji za prezentaci. Moje otázka zní, máte nějaké ukázky, které byste nám mohla dát, jak tato politika změnila práci učitelů na každodenní bázi? Jak tato politika bez domácích úkolů? Ano, jedním způsobem, jak je změnilo jejich práci, bylo, že zajistili, aby se žáci více zapojili. Předtím tam byla spíš výuka založena na mluvení učitele a také na opakování a nyní se zvýšila angažovanost žáků. Žáci se mnohem více účastní i rozhodování, co se bude učit, jakým způsobem se to bude učit, jak se to bude hodnotit. Rachel hodně hovořila o autonomii pro učitele. Tento způsob výuky také znamená hodně autonomie pro žáky. A jedna z věcí, kterou mi učitelé řekli v jiných výzkumných projektech, že mají pocit, že mohou být kreativnější při výuce, mohou být spontánnější při výuce a je to pro ně mnohem zajímavější samotná výuka. A také říkají, že mohou ten čas trávit jinak, když plánují výuku a plánují více aktivit a více účasti a nepřemýšlí tolik o tom, jaký domácí úkol zadat a nepřemýšlí o zpětné vazbě na domácí úkol, že by ho společně kontrolovali a podobně. Takže je tam více interakce, protože když děti mají zadaný úkol, tak ho dělají doma a potom ho musí odevzdat. A potom se třeba dělá nějaký test a hodnotí se to až po delší době vlastně přijde to hodnocení, než to učitel
opraví. Čili učitelé mají nyní pocit, že jsou blíže studentům a mohou lépe zhodnotit, jak se děti učí a jak potřebují podporu. A vlastně ta doba, kterou děti tráví ve škole, to je stále stejně dlouhá, nebo naopak delší? Některé školy prodlouží vlastně vyučování o hodinu, řekněme, některé školy doplní hodinu, dvě v týdnu, ale celá řada škol to perfektně zvládne v rámci již daného dávného rozhovoru. No, skutečně tady jsou různé priority u těch škol. Máme ještě další dvě otázky, nejdříve zde vzadu a potom tady uprostřed. Dalo by se říci, že to je vlastně způsob, jak změnit kulturu ve školách i jinde? Ano, je to jednoznačně, je to plný posun v kulturách. Samozřejmě je obtížné to implementovat někde, které v místech, kde ta kultura ještě není na té úrovni. Já bych chtěla moc poděkovat. Chtěla jsem se zeptat, jestli zavádění tohoto projektu bylo náročné, jestli musely vzniknout nějaké nové pozice ve školách, jestli museli vzniknout nějaké nové prostory ve školách a jestli sebou nesli i třeba organizaci výuky, což už se ptala kolegyně, jestli jsou studenti dále ve škole nebo méně, ale jestli nějaké další organizační změny nastaly. A jestli jste vycházeli z toho, že jste třeba jste hodně přemýšleli o uspokojování potřeb žáků, ta autonomie právě během vzdělávacího procesu. To byla celá řada otázek a když trochu špatně jsem slyšela, ale celá řada otázek se týkala té organizační části, zda bylo potřeba rozšířit školy o nové učebny, prostory, zda bylo potřeba získat nové pracovníky. Jedna z podstatných změn, kterou školy musí projít, aby bylo možné, aby studenti pracovali i individuálně, aby se mohli věnovat té hluboké práci, hloubkové práci. To znamená, že některé školy musely třeba trošku se prozměnit. Část knihovny byla proměněna na učebnu, tak aby studenti mohli pracovat jak ve skupinách, tak individuálně. Ale to je samozřejmě výzva všude, řekla bych, že je velmi důležité zajistit tu možnost práce studentům. V této municipalitě, v tomto místě, myslím, že najeli 15 nových pedagogů, kteří začali s touto strategií pracovat od začátku. Všichni tito pedagogové prošli takovým zaváděcím programem, zaváděcí fází, kde vlastně se učili, jak pracovat s tímto přístupem, jak to aplikovat do své práce. Byl to takový úvodní část programu, kde se také diskutoval, probíral výzkum, který předcházel, jak je možné vnímat vlastně jejich kreativní roli. Nevím, jestli jsem zodpověděla všechny ty otázky, pochopila všechny ty otázky, možná když tak zopakujte, prosím. Dostala jste všechny odpovědi, které jste chtěla slyšet? Téměř. Nearly all the answers. Zajímá, jestli
It would be also nice to know if the individual actors were also somehow introduced, if you have communicated it to the students, if you have communicated it to the families, parents. How did you disseminate the information within the schools? Did they have to agree with it? Yes, she asked how the information have been given to Dobře, takže jak byly informace poskytovány studentům, rodičům, zda museli souhlasit s přechodem na tento plán? Je to dobrá otázka, nedá se na to jednoduše odpovědět. Já bych to nicméně ráda tady o tom trošku pohovořila. Před 5 lety studenti střední školy probírali téma demokracie a občanství a nedílnou součástí tohoto tématu byla také problematika místní samosprávy, kdy diskutovali o tom, zda by se měla přijmout strategie bez domácích úkolů, takže začalo to vlastně na střední škole, ta diskuse. Většina studentů, většina rodičů, většina pedagogů ve škole mohli zodpovědět otázku a nějakým způsobem se podívat na praxi. To znamená, že tady diskutovali studenti, rodiče a pedagogové. A byla jedna škola, kde byly pro většina jak pedagogů, rodičů, tak studentů. Ti jako první zaváděli tuto strategii bez domácích úkolů. Potom běžel čas, přišla covidová pandemie a domluvili se v rámci dané lokality, že do roku 2020 budou všechny školy v lokalitě praktikovat přístup bez domácích úkolů. Bylo tady takové přechodné období. Nicméně, když o tom diskutovali ředitelé škol, o tom, jak to implementovat, jak k tomu dospět, shodli se, že by bylo nejlepší, aby tuto strategii bez domácích úkolů zavedli co nejdříve. Došli jaksi k závěru, že bude mnohem lepší, když to rovnou spustí, spíš než když budou postupně k tomu přecházet. Často byl případ, že učitelé s tím úplně nesouhlasili, studenti byli velmi spokojení a rodiče ty byli rozděleni do dvou skupin. Někteří rodiče jsou přesvědčení od začátku o tom, že to je skvělé, a potom rodiče, řekla bych především s vysokoškolským vzděláním nebo s vyšším vzdělání, ty jsou většinou toho názoru, že to není příliš dobré rozhodnutí. Nicméně po celé řadě vzájemných setkání, diskusí v rámci dané lokality, vysvětlení toho výzkumu, propojení na kurikulum, napojení na kurikulum, které máme v platnosti od roku 2020, podařilo se zajistit vlastně dostatečnou podporu, kdy už vlastně všichni aktéři byli dostatečně spokojeni s odpověďmi, které získali. To znamená, že škola skutečně musí dávat dobré informace, správné informace rodičům, aby věděli, jak to bude probíhat, musí, aby byli rodiče přesvědčeni o tom, že to bude skutečně funkční přístup.